Pouze opravdoví znalci zodpoví více než 3 z 8. Patříš mezi ně? Jaké je hlavní město Bhútánu? Jaké je hlavní město Belize? Jaké je hlavní město Palau? Jaké je hlavní město Vanuatu? Jaké je hlavní město Kyrgyzstánu? Jaké je hlavní město Rwandy? Jaké je hlavní město Surinamu? Jaké je hlavní město Marshallových ostrovů?